Ja, weiß ich. Táhle jáma byla docela drsná. Já taky, no. Mě normálně spadly brýle. Viděl jsi to, jak jsem tam zastavila? Viděl, no, mě vyhazilo dých. Prostě jako... Úplně mi to vytlačilo vzduch z plic. Masakr. Že to musím asi utáhnout. Normálně. A pak tě to bude tlačit, hej. No jo, ale to, že mi to spadne a spadlo mi to pod bradu, tak. To nejde. Tohle byla divoká lajna. A my to tam s tím takhle neskočili? No to jsme vtedy jeli po levé straně. Teď jsme... No viděl, já jel přesně za tebou. Ne, já jel přesně za tebou. No. Užijem, tak. Fuj. Adrenalin. Tak dáme, ať se došli další. Každý úsek jedeš rychleji a rychleji. Ale nedám, však já brzím. Každý úsek. A tam dole ti už pak ani nestíhám. Ježiš, tady jaká díra. No. No já taky už, no. Tady dám trošku žlutého sněhu. Fuj, a to nejde, to tak jede rychle chyba. No. Pouštěj! Pouštěj!
Wow. Já jel přesně za tebou, hej. Teď si jela trošku pomaly tam na vrchu, že jsem tě skoro do teba nabujal. Já jsem jela pomalu, protože jsem viděl, že jsou tu díry. No. Jo, jo. Pane mi. A tak i předjedeme pak, no. U toho baráku pak nezabrzdí a můžeme to projet. No? Jo. Jo, jo. Možná tě i dojedu, že? Jo, tady je led. To chápu. Ukazuju. Jo. Jo. Ale furt jedu. No a má zase čistý chvat a teď je můj.